Přímo pod Nuselským mostem v poslední neutěšené části areálu Folimanka vznikl volnočasový areál s názvem Jamrtál. Ten nabízí co nejširší množství volnočasových aktivit všem skupinám obyvatel. Nový nepřetržitě hlídaný park bude navíc fungovat nejen v teplých letních dnech, vyžití nabídne i v zimě. Srdce toho areálu tvoří modrý ovál, který se nachází za mnou. Tento ovál slouží pro, jak já říkám, kolečkové sporty, čili skateboard, brusle, kola, koloběžky. V podstatě je to speciálně upravená betonová plocha, po které se dobře jezdí. Je tam i několik mobilních překážek, které v podstatě můžete využívat tady pro tyhle aktivity. A zimní využití tohodle modrého oválu je potom, se přímo nabízí, bude tam zimní kluziště na bruslení. Ty mobilní věci se uklidí, celá plocha se zalední a v podstatě tady bude veřejné bruslení. Slavnostní otevření doprovázelo vystoupení profesionálních skateboardistů. Prostor zde najdou také třeba milovníci jógy, kteří si mohou zacvičit na oválu s umělou trávou. Ten je ale připraven třeba i na kopání s míčem či minigolf. Nechybí zde ani vodní prvek. Což je taková interaktivní hora, z jejíhož vrcholu vlastně vytéká voda, děti pumpují klasicky ruční pumpou a potom systémem nerezových korítek potom ta voda stéká níž a níž, oni se tak různě tam staví hráze a můžou se tam vlastně zabavit. K dispozici je také stůl na ping-pong či hřiště na petang. Vybavení si navíc můžete vypůjčit v kiosku. Kiosek, který funguje jako samozřejmě občerstvení, ale i půjčovna různého sportovního vybavení a jsou tam i veřejné toalety a skřínky, kde si můžete uschovat batohy nebo nějaké věci. K zapůjčení je zde také plynový grill, na ten jsou zde připraveny dva stoly a na své si přijdou i čtenáři. Ti si zde mohou vypůjčit nebo vyměnit knihy ve žlutém hříbku přímo pod mostem. Při slavnostním otevření byl veřejnosti představen také unikátní dětský poeziomat. Ten je jediný svého druhu na světě a děti se známí s klasickými pohádkami i velmi oblíbenými písničkami. Součástí revitalizace byly i sadové úpravy a v parku přibyly stovky nových stromů a keřů a tisíce rostlin. Úpravy vyšly radnici na více než 35 milionů korun. Marek Tereba, Televize Praha.